Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení občané, bych chtěl nejprve stručně reagovat na kolegu Klause, který se ptal, proč tady vystupujeme. Já si myslím, že je na místě držet ty projevy v nějaké rozumné délce a současně si myslím, že ve chvíli, kdy se hlasuje o nedůvěře vládě, tak je rozumné vysvětlit, proč vláda nemá naši důvěru. Takže já se pokusím shrnout, proč jsou Piráti pro nedůvěru vládě i v oblasti ekonomiky. Předně musím uznat, že České republice se v tuto chvíli daří dobře. Myslím si, že pokud na tom má vláda nějaký podíl, tak je to na základě známého principu, kdo nic nedělá, nic neskazí a proto by měl dostat odměnu. Skutečně vláda v té ekonomické oblasti za posledních 5 let nedělala prakticky vůbec nic, což mělo i některé pozitivní efekty. Poměrně stabilní daňové prostředí, které je fajn pro firmy, ale bohužel to mělo i celou řadu velmi negativních efektů. Třeba ten, že jsme promrhali 5 let, kdy jsme mohli posouvat Českou republiku dopředu a místo toho se prakticky nedělo nic. Co se týče rozpočtové politiky, tak vláda rezignovala na snahu vyrovnat rozpočet. Ještě několik let zpátky šel Andrej Babiš do voleb s tím, že chce vyrovnaný rozpočet. Dneska už i v dlouhodobém horizontu navrhuje schodek 40 miliard korun a už se vůbec nesnaží ty schodky snižovat. Pokud shodou okolností výsledek hospodaření státu dopadne lépe, než byl ten plán, tak je to buď proto, že přišlo víc peněz z Evropské unie, než se kterými vláda počítala, nebo proto, že se nepodařilo realizovat investice, které vláda plánovala. Ale přece když vláda naplánuje investice, nerealizuje je a díky tomu má menší schodek, to není žádný úspěch. To je neúspěch, kdy se nepodařilo správně naplánovat, co se má udělat a nepodařilo se stihnout, co vláda chystala. Stejně tak rozpočty bohužel jsou extrémně závislé na zdanění práce. Takže v tuhle chvíli vrcholu hospodářského cyklu je těch peněz hodně. Razantně přibývají peníze z daně z příjmu, z odvodů na sociální pojištění, ale to se může v té ekonomické krizi, která nám hrozí především z těch vnějších faktorů, velmi rychle projevit i obráceně. Že jakmile zaměstnanost klesne, tak budeme mít výrazný problém. Podle Národní rozpočtové rady jsou naše veřejné finance na krizi připravené hůř než v roce 2008. Co se týče daňové politiky, tak tam právě platilo to, že vláda nedělá prakticky nic. Slibované zrušení superhrubé mzdy se nekonalo, slibované snížení daní se nekonalo, sliby o tom, že vláda zavede jednotné inkasní místo, jsou pouze na papíře a to ve velmi zredukované podobě. Neustále roste zdanění práce, že tím, jak částečně skrz inflaci, částečně skrz hospodářský růst rostou mzdy, tak razantně narůstá procento zdanění. Co je velmi negativní, že stagnuje výběr daně z příjmu právnických osob. I letos je výběr daně z příjmu právnických osob vyšší v absolutních číslech, navzdory poměrně výrazné inflaci za těch posledních 10 let v agregátu, tak je výběr daně příjmu z právnických osob nižší než v roce 2008. Takže jsme u daně z příjmu právnických osob pod úrovní roku 2008, což je 10 let zpátky. Vlastně jediná iniciativa výraznějšího charakteru v oblasti daní, který vláda aspoň předložila do sněmovny, je sazbový balíček, který zvyšuje zdanění o 20 miliard korun zhruba, ale žádné daně nesnižuje. My to vidíme jako promrhanou příležitost snížit zmiňované zdanění práce. V oblasti důchodů jsem si připravil jeden graf, abych to tady při pozdní hodině trochu okořenil, a to je ten rozdíl mezi tím, co říká pan premiér Babiš, tom, kolik že přidal těm důchodcům
a kolik je to skutečné přidání. Dneska platí valorizační schéma, podle kterého vláda musí každý leden zvýšit důchody na základě parametrů, které jsou napsané v zákoně, a nemá v tom vůbec žádnou libovůli. To valorizační schéma znamenalo pro důchody tento rok zhruba 570 korun pro důchodce s průměrným důchodem měsíčně a příští rok to je zhruba 720 korun. A takže ta částka 900 korun, kterou neustále operuje Andrej Babiš, je z drtivé většiny částka, kterou má vláda uloženou ze zákona. Pouze 330 korun pro tento rok a pouze 180 korun pro příští rok je důsledek novely zákona. Ta novela navíc není pouze zásluha hnutí ANO, byla velmi konsenzuální, podpořili všechny sněmovní strany, včetně Pirátů. Takže celá tato sněmovna zvýšila loni důchody, takže letos rostly, ale pouze nízké procento růstu důchodu je zapříčiněno aktivním rozhodnutím poslanecké sněmovny. Drtivá většina je způsobená aplikací valorizačního schématu, to znamená růstem mest a růstem inflace. Takže ve skutečnosti místo 1800 korun, kterými Andrej Babiš operuje, přidává sněmovna nad rámec toho, co je ze zákona, 500 korun. Tak tolik důchodu. To je ta krátkodobá situace. Co je horší, že v dlouhodobém horizontu se na nás valí obrovské deficity, způsobené tím, že půjdou do důchodu silné populační ročníky a naopak na trh práce slabé populační ročníky. A predikce je prostě schodek okolo 200 miliard korun ročně na tom důchodovém účtu a vláda nedělá vůbec nic pro to, aby tento problém řešila. My jsme zásadně proti strkání hlavy do písku v té oblasti řešení udržitelnosti důchodu. Myslíme si, že není fér, aby celou tuhle částku hradili generace, které dneska teprve chodí do školy. A myslíme si, že je to extrémně nezodpovědné nechat to pak spadnout na hlavu politikům za 10-15 let. Proto si myslíme, že je potřeba udržitelnost důchodu řešit už dneska. Nesouhlasíme s privatizací důchodového systému, ale myslíme si, že jsou cesty, jak část těch peněz vlastně uspořit postupně. Jeden z příkladů je, že fond příjmů z privatizace a ze státních firem je obrovská chyba udělat z něj běžný příjem rozpočtu, místo toho bychom ho mohli používat právě na stabilizaci důchodového systému. Už se pomalu blížím ke konci. Co považuji za obrovskou chybu, že vláda neřeší největší současný ekonomický problém České republiky, a to je masivní odliv kapitálu. Jenom za minulý rok bylo na dividendách vyplaceno 293,5 miliardy korun. A co je velmi varovné, z těch dividend bylo reinvestováno jenom 120 miliard. Co je nejnižší číslo od roku 2013. Takže z České republiky každý rok odejde jenom na dividendách skoro 300 miliard, co je horší, dalších 200 miliard možná až odchází přes úrokové platby, přes transferové ceny a přes celou řadu dalších instrumentů. A pokud se nám nepodaří tento trend změnit, že ten odliv kapitálu neustále narůstá, prostě nemáme šanci nikdy tu západní Evropu dohnat. Vlastně jediné opatření, které vláda v této oblasti slibuje, je digitální daň, kterou my vítáme. Myslíme si, že je správné, aby Google a Facebook platili adekvátní daně tomu, jako platí české firmy, které podnikají ve stejné oblasti. Nicméně, bohužel, to je zlomek toho problému. Je potřeba řešit celou škálu opatření a já ze strany vlády nevidím. S tím souvisí i to, že je potřeba transformovat naši ekonomiku, připravit ji na období, kdy už i ta práce v České republice nebude schopná konkurovat robotizaci, zvyšovat podíl firem s vyšší přidanou hodnotou
dostávat ty naše podniky trochu na vyšší úroveň v tom výrobním potravním řetězci. Dneska jsme v zásadě subdodavatelé německého průmyslu a pracuje u nás několik set tisíc nekvalifikovaných cizinců, kteří až třeba přijde krize, tak odejdou a najednou to způsobí obrovský propad příjmu státního rozpočtu. Takže je potřeba velmi intenzivně pracovat na tom, jak změnit naši ekonomiku, aby byla připravená na výzvy budoucnosti. Jeden z důležitých kroků k tomu je modernizace našeho vzdělávacího systému, kde se kromě zvyšování platů učitelů, což samozřejmě vítáme, neděje vůbec nic. No a takže tohle je nějaká řada opatření, která by byla potřeba dělat. Vlastně jediné reálné opatření, které vláda dělá v ekonomické oblasti, je zavedení EET, což je z hlediska ekonomiky jako celku celá marginální otázka, která se týká jednotek miliard korun ročně, pokud si to vláda nevymýšlí. Já si myslím, že si to vymýšlí, ale i pokud by měla pravdu, tak jsou to prostě jednotky miliard a v kontextu odlivu kapitálu, transformace ekonomiky, důchodového systému, daňové politiky, je EET úplně marginální záležitost. Není marginální v tom, že několika set tisícům lidí výrazně zkomplikuje život. V tomhle smyslu samozřejmě je to výrazný zákon, proto jsme se ho snažili zastavit nebo aspoň výrazně změnit. Bohužel paní ministryně, která se tady oháněla tím, jak strašně diskutuje s tou opozicí, všechny naše konstruktivní pozměňovací návrhy zařízla, takže ta třeba papírová evidence zůstala v naprosto nepoužitelné formě. A to byl ten hlavní nástroj ekonomické politiky hnutí ANO. Si myslím, že je to zoufale málo. Je to prostě čistě PR-ová věc, která nepomůže státnímu rozpočtu. Jenom se bude moct Andrej Babiš tvářit, že stále je ten geniální výběrčí daní. No a k tomu geniálnímu výběrčímu daní bych zopakoval, že výběr daní z příjmu právnických osob, to jsou ty velké agroholdingy, je o 30% nižší, než by odpovídalo růstu ekonomiky za posledních 10 let. Tam jsou ty velké peníze, ale bohužel kapři si rybník sami nevypustí. I proto nemá vláda důvěru Pirátů. Já vám děkuji.